skončil oficiální čas vypsaný na trénink a dámy a pánové, ještě jednou hezký dobrý večer všem. 21 hodin 2 minuty a začíná nám tedy oficiální kvalifikace třetího závodu na okruhu Zandvoort All In Cupu. Třetí závod, kdy průběžné bodování stále tedy po dvou odetých závodech vede Fear s 6bodovým náskokem na Moriho. Za ním je na třetí pozici v průběžném bodování Mali. No ale jak to bude vypadat po dnešní kvalifikaci a na konci po 25 minutách odjetého závodu, to samozřejmě se musíme ještě nějakou chvíličku počkat. Všechno je před námi, takže pojďme se na to podívat, jak to dopadne. Tady sledujete v tedy Fíra průběžně vedoucího muže v celkovém bodování. Fír bude mít dneska jednoznačně velmi těžkou úlohu, protože ví ze včerejšího závodu z okruhu Mazda Laguna Seca, že tady má naprosto, ale naprosto tvrdé soupeře v podání právě Lolhonzi a Máliho, kteří ho včera v kvalifikaci porazili a také ho porazili potom v samotném závodě. Pokud si Fír bude chtít udržet průběžné vedení a naděje na to, aby získal mistrovský titul z této první série All In Cupu, tak by dneska tu kvalifikaci měl jednoznačně vyhrát a potom systémem start cíl nejlépe dojet do cíle na prvním místě. Tak jsem na to opravdu zvědav. Kvalifikace je krátká, je to pouhých 10 minut, než odjedete to outlapové kolo, což znamená přípravové kolo, kdy svůj vůz musíte dostat do provozních podmínek, co se týče pneumatik, co se týče brzd, teplot brzd a samozřejmě najít si i volný trafik, což se zrovna tady Fírovi úplně nedařilo, protože vidíte, že všichni vyrazili do toho ostrého kola a ten trafik je opravdu hustý, takže jsem hodně zvědav. Kdo si najde ten nejlepší prostor si zajet to nejrychlejší kolo. Tady máme Máliho, který tedy včera bohužel nemám zpětnou zprávu o tom, co se tam včera přesně dělo, jestli tam byla nějaká penalizačka nebo tam byly nějaké chybičky, ale i když si včera Máli držel druhé místo, tak v závodě, tak pak se bohužel propadl, dotahoval a nakonec to dotáhl tedy aspoň na pátou pozici ve včerejším závodě. Tak 7 minut 30 vteřin. My stále čekáme na nástřel prvních časů, absolutně nejrychlejší zatím na prvním sektoru 43.067 Marty. Takže počkáme si na dojezd Martyho, který by nám mohl stanovit první nástřelový čas zde na Zandvoortu. Velmi těžký technický okruh, my jsme si ještě mohli tedy prohlédnout layout toho dnešního okruhu, podívejte se. To je technika sama, opravdu technika sama, zatáčka za zatáčkou a jediný rovný úsek je vlastně cílová rovinka. Takže tak to tedy vypadá, okruh na Zandvoortu. Marty stále nejrychlejší i na druhém sektoru, takže pojďme se podívat na dojezd Martyho do cílové rovinky. Tady je poslední pravotočivá zatáčka, která by měla přivést právě na tu dlouhatánskou cílovou rovinku. Marty zatím drží tedy oba dva sektory nejrychlejší. Takže počkáme si na čas, který by měl být 1.36.802, ale okamžitě ho zpátky sesazuje tedy Lolhonza a také Batman. Takže to byla pouze jenom informace o tom mezičasu, protože Marty byl v tom prvním měřeném kole. Takže tam nás to trošku mystifikovalo. Doposavať tedy po prvním ostrém kole na pole position Lolhonza, který připomínám včera zvítězil kvalifikace a potom také v závodě na okruhu Mazda Laguna Seca, zatím tedy 1.35.567, za ním nejbližší čas, nejrychlejší je Riley, druhé místo o 5 desetin pomalejší čas, 1.36.079, Fear až s časem 1.36.507 na třetím místě, ztráta jedné vteřiny, Máli také ztráta jedné vteřiny, 1.36.668 a čtvrté místo pro Máliho. Mezi Máliho a již zmiňovaného Martyho, kterého jsme viděli jeho dojezd, tak se vměstnal Batman na páté příčce. Vidíme, že na prvním sektoru oproti předchozím kole zrychlil. To je ten zelený sektor. Pokud ten sektor zelený, znamená to, že jednotlivý jezdec nebo ten daný jezdec jede rychlejší kolo a Batman toto kolo vypouští. Takže možná tam byla nějaká chybička, vrací se do boxu. Tak, pojďme se podívat na časy ostatní. Vypadá to, že Lolhonza se v tomto kole zlepšit neměl, protože jeho sektory jsou pomalejší.
Pojďme se tedy podívat dál. Tady máme Rileyho. Tady by taky zlepšení nemělo se dostat. Ory, zdravím. A co Fear? Jak to vypadá s Fearem? Fear je teprve v začátku svého dalšího měřeného kola, takže pojďme se podívat na průjezd prvním sektorem. Máli se posunula druhou příčku, dámy a pánové, Máli ztrácí 0,3 vteřiny, průběžná druhá pozice s časem 1.35.870. Takže Honza zajel ten první pokus opravdu velmi rychle, protože Máli, i když se zlepšil, stále ztráta 0,4 vteřiny. My čekáme na dojezd do prvního sektoru zde tohoto průběžně vedoucího muže, celého All In Cupu, který vede o 6 bodů nad Morim. Tak, Fear se nám zlepšuje, ale stále to není na to, aby se zlepšil na první příčku, protože sice ten jeho první zelený sektor naznačuje, že by se měl zlepšit, ale nebude to stále první místo. Pojďme si tedy počkat ještě na druhý sektor a případný dojezd jeho kola. Tak co nám ukáže časomíra? A už je tam velká ztráta, už Fear ztrácí i na svůj nejrychlejší čas, který zajel, takže stále čtvrtá pozice. Tak, tady máme jízdu Máliho, na prvním sektoru pomalejší, ale na druhém sektoru zrychluje. Takže by mohl zrychlit ten svůj osobní čas, který zatím má hodnotu 1.35.870. Na čtvrtou příčku se nám posouvá Marty s časem 1.36.363 a sesazuje tedy tak Fira, ale Fear se okamžitě zpátky vrací na čtvrtou příčku. Takže moc dlouho se Marty neohřál na té čtvrté příčce. Tak co, jaký bude dojezd Máliho? Na druhém sektoru byl rychlejší než svůj osobní čas. Tak, ale třetí sektor bohužel, dokonce to vypadá, že se i Lohonza zlepšil čas na 1.38, teda 484, zvětšil teda svůj náskok skoro na 0,4 vteřiny. Lohonza se tedy dneska opět na kvalifikaci výborně připravil, stejně tak jako včerejší závod na okruhu Mazda Laguna Seca. Máme před sebou ještě 2 hodiny 40 by se určitě hodili, ale máme před sebou 2 minuty 40 vteřin do konce kvalifikace třetího závodu All In Cupu na okruhu Zandvoort a stále vedoucí muž je Lohonza. Máli je hodně blízko, ale těch 3 nebo 4 desetiny vteřiny se budou těžko hledat na takto technickém okruhu. Riley, třetí místo, 1.36.079, takže Riley se také dneska velmi dobře připravil, je v top trojce. Kde pak máme aktuálně Moriho, který je v průběžném bodování na druhé příčce, máme až na sedmé pozici s časem 1.36.944. Přece jenom, jak jsem zmiňoval už několikrát, tak ten dnešní okruh je hodně technický a připravit se na něj je čím dál těžší, protože každý den, který je teďka následující, tak máme nový a nový okruh, takže ty přípravy jsou čím dál těžší. Tady sledujeme jízdu Marcela, který jede na svých osobních sektorech velmi rychle, zatím 2 zelené sektory, takže uvidíme, jestli se nám Marcel neboli Michal Uhřík zlepší. Zatím to vypadá nadějně, průběžná 13. pozice. A je to 8. příčka, takže Marcel opravdu zrychlil, i když ten poslední sektor byl trošku pomalejší, ale vyšvihl se nám na 8. příčku těsně za Moriho. Tady máme dojezd Petrse, také osobní zlepšení, máme poslední minutu a Petrs dojezd na cílovou rovinku, také 2 sektory zrychlené oproti svému doposavadnímu času. Tak co Petrs, kam se nám dostane Petrs? Zůstává na 14. pozici, 55 vteřin dokonce. Dojezd Davida Richtera neboli Sviňáka, průběžná 9. pozice a 5. místo, takže z 9. příčky na 5. místo. Takže i David Richter neboli Sviňák se zlepšuje a podívejte se, máme tady fialový sektor v podání Lohonzy. Takže nejenom, že Lohonza už si zajel pole position, dá se říct prakticky skoro jistě, ale Lohonza ještě zajíždí rychlejší sektor, zřejmě už samozřejmě nestihne dojezd tohoto kola, protože máme před sebou poslední 20 vteřin a tady bohužel Racerom nám nedovoluje dojíždět kola, i když jsou rozjetá. Na druhém sektoru také zrychlení! 0,2 vteřiny na svůj nejrychlejší čas. Takže pokud by Lohonza dojel tady to kolo, tak by měl ještě šanci zlepšit ten svůj osobní čas 1.35.484. Ale nám tedy v tuto chvíli
oficiálně končí kvalifikace, která byla opravdu krásná a opět zas a znova se opakuje to, co se stalo včera na okruhu Laguna Seca, protože na první a druhé pozici nám vystartují Lolhonza a Máli. Jediná změna, která nastala, je na pozici číslo 3, kde se vměstnal Riley, který odsunul Fíra. Takže Fír dneska až na čtvrté pozici stát na startovním roštu, to pro Fíra rozhodně nebude jednoduché, protože a jelikož tady na okruhu, Krmítko zdravím, tady na okruhu Zandvoort závodu číslo 3 All In Cupu se tak těžko předjíždí, pokud před váma nikdo neudělá chybu, že to bude hodně těžké pro Fíra. Takže Fír, tady ho máme, odstartuje z pozice číslo 4. No. A Mori, který je v průběžném bodování na druhé příčce, tak nám startuje z 8. pozice. Takže i pro Moriho dneska výchozí pozice nejsou úplně ideální. Mori bude muset spoléhat na tu svoji výbornou konzistenci, kterou předvedl na okruhu Mazda Laguna Seca. Takže máme tady konec warm-upu, poslední do nastavení hodnot paliva a případně jeho nastavení setupu vozu. No a máme tady závěrečný odpočet do startu třetího závodu All In Cupu na okruhu Zandvoort. Připomínám, průběžně vedoucí muž Fír s náskokem 6 bodů, za ním tedy Mori a za ním by měl být Máli v průběžném bodování. Tak, už nám tady mechanici staví vozy BMW M3 GT2 na startovní rošty. Takže my čekáme, až se všichni závodníci připraví. A máme to tady, dámy a pánové, máme všechno připraveno ke startu třetího závodu All In Cupu. A teď nám zhasly startovní světla, dámy a pánové, máme tady odstartováno. Ještě jednou hezký dobrý večer všem u streamu. Řítíme se do první zatáčky, dneska Lolhonza odstartoval velmi dobře. Na druhou pozici se vměstnává Riley před Máliho, vypadá to, že by mu to mohlo být, ale v následující zatáčce bude mít výhodnější stopu Máli, takže Máli se vrací zpátky na druhou příčku, Riley se propadává za Fíra. Fír jde tedy na třetí příčku, pátý je Marty, šestý Mori, takže Mori výborně odstartoval, tady ho máme, za Morim je David Richter neboli Sviňák, na osmé příčce Batman, na deváté příčce Neil Kodár a desátý Michal Uhřík neboli Marcel. Takže máme odstartováno, všechno se obešlo bez zásadních kolizí, což je samozřejmě velmi dobře v rámci pravidel. Ale zatím tedy ten start dneska vyšel Lolhonzovi beze ztráty kytičky a vede tento celý balíček do závěru prvního kola. Takže malá rekapitulace, první pozice tedy pod startu Lolhonza, druhý Máli, třetí Fír, kterému se podařilo zlepšit o jednu příčku kupředu po startu, Riley se nám propadl o jednu příčku dozadu, pátý tady je Marty a šestý Mori, který se tedy zlepšil o dvě pozice oproti kvalifikaci, sedmý je David Richter neboli Svině, osmý černý vůz je Batman a za ním Radoslav Klein neboli Neil Kodár. Máme tady dojezd na cílovou rovinku. Desátý Marcel. Tak a pojďme se podívat. Takže máme tady první dojeté kolo a my se můžeme podívat na rekapitulaci dnešního startu. Jak to vypadalo v první zatáčce, takže pojďme se na to podívat. Sledujte tedy ten souboj Rileyho a Moriho. Riley to statečně zkoušel a nakonec se tam nevešel. Zezadu to tam sledoval a vidíte tam i posuvy Moriho. A tak to tedy vypadal start dnešního závodu. Jsme zpátky živě na okruhu, na první pozici stále Lolhonza, už si vytváří náskok na Máliho. Je tam zhruba jedna vteřinka. Fír na třetí pozici se snaží držet kontakt s Málim. Rozhodně to pro Fíra bude dneska velmi důležitý závod, protože pokud by dneska Lolhonza zase zvítězil, tak by se velmi razantně blížil na tu top trojku průběžného bodování. A jak jsem říkal a jak jsem psal už před streamem, tak dneska se bude lámat chleba. Třetí závod All In Cupu z pěti a dneska to bude opravdu, ale opravdu velmi důležité. Tady sledujeme Davida Richtera neboli Sviňáka, pro kterého dneska je to bohužel až desátá příčka. Davide
David Richter neboli Sviňák to zkouší, nakoukává zleva zprava. Nevím, co se tam samozřejmě přesně stalo, ale pro Davida Richtera to není úplně dobrá zpráva se pohybovat na 10. příčce, když jsme tady teďka viděli poměrně jednoduché předjetí, kdy se dostal před Marcela. Tak stejně bych chtěl být určitě na přednějších příčkách. Krásný to balíček, který se řítí stále kupředu. Marcel se snaží opratit stejnou mincí. Ale mezi tím se vracíme na souboj o přední příčky. To je Fear versus Mali. Fear už nám stáhl ten rozestup na necelých 6 desetin vteřiny, takže se Mali mu pomalu jistě přibližuje. Naopak to vypadá, že Lolhonza desetinečku po desetinečce odjíždí Málimu, což je samozřejmě pro Lolhonzu dobrá zpráva. Máme 21 minut ještě do konce dnešního třetího závodu All In Cupu. Také nám tady v souboji se pokouší dotahovat David Richter neboli Sviňák, který jde velmi rychle dopředu, ty své ztracené pozice se snaží dohnat a už dojel Neela, na kterého se snaží tlačit teďka po vnější stopě, ale Neel brání tu pozici statečně. Vidíte tu rozdílnou stopu a tady je velká chyba, kterou tady předvedl Sviňák a bohužel se opět propadává. Bohužel se opět propadává až na 14. pozici, takže se zpátky vracíme na čelo závodu, druhá, třetí pozice, Tomáš Máli a Michal Vároš, říkal jsem mu teď, dal moje jméno, Miroslav Vároš neboli Fír, souboj o druhou, třetí příčku, minimální rozestup, už tři desetiny a mezi Lolhonzou a Málim se natáhl rozestup už na 1,5 vteřiny, teďka tady zahrozil Fír, nakoukl dovnitřku zatáčky číslo 1. Ale stále, jak jsem říkal a předpovídal, zde na okruhu Zandvoort není vůbec jednoduché předjíždět. Tady pokud závodník před váma neudělá chybu, tak se můžete prostě snažit zleva zprava, ale ten okruh je natolik technický a natolik úzký, že vůbec není příležitost na to předjet. Lohonza využívá toho souboje těch dvou mužů za ním a stále ten svůj náskok navyšuje, už je tam 1,8 vteřiny. Tak co, zkusí to Fír někde? Stále tam není příležitost. Takže pojďme se podívat trošku do zadnější pozice. Tady máme Petrse a již zmiňovaného Sviňáka, který bohužel se propadl až na 13. pozici a teďka pomalu a jistě dojíždí tedy Petrse před sebou na 12. pozici. Za ním je sleduje Kubín na 14. pozici. No a tohleto pro Davida Richtera vůbec není dobrý den. Dneska ta karma pro něj není dobrá. Tady máme souboj Kavky Rutra a Marcela, 9. a 10. pozice, 18,5 minuty do konce třetího závodu All In Cupu na okruhu Zandvoort. Také Mori nám dojíždí, pomalu jistě Batmana, podívejte se, jak už je velmi blízko. Tady koukáme přes zadní spoiler z Batmanova vozu. Takže Mori se přibližuje a zezadu se tam snaží držet kontakt Marty na 7. pozici. No pro Moriho dneska to není úplně ideální pozice, samozřejmě. Ono to není vůbec jednoduché se připravit na všechny závody ideálně, abyste mohli dojíždět v té top trojce. Připomínám, že Mori aktuálně drží tedy druhou příčku průběžné modování All In Cupu se ztrátou 6 bodů. Takže určitě bych chtěl být Mori trošičku výše dneska. Pozice 9-10. Marcel neboli Michal Uhřík a Kavka Rutr neboli Tomáš Kavka. Velmi blízký kontakt těchto dvou mužů. Úplně rozdílná stopa tady v té velké obracející se zatáčce o 180 stupňů.
A Lohonza na prvním místě už si vyjel náskok 2 vteřin, takže Lohonza jede opravdu velké tempo. My se zpátky vracíme na čelo závodu, tady máme pod kamerou ten první žlutý vůz, to je Lohonza, a vzadu mezi tím druhým žlutým vozem to je Máli a již zmiňovaný Fír, opět vidíte, že to zkouší, naznačuje útok v zatáčce číslo 1, kde je prakticky možná jediný útok nebo jediný prostor pro útok, ale stále se mu nedaří, určitě to nebude jednoduché si tady najít ten prostor na to zaútočit. Necelé 0,3 vteřiny mezi druhým a třetím místem, které aktuálně sledujeme na okruhu Zandvoort třetího závodu All In Cupu. Můžete sledovat také v těch dolních rozích pod jmenovkami jednotlivé rychlosti a zařazené stupně, které volí závodníci v jednotlivých zatáčkách. Připomínám, že All In Cup číslo 1, který tady teďka premiérově jedeme s vozem BMW M3 GT2, kdy závodníci mají povolené setupy, můžou si tak svůj vůz nastavit dle svých požadavků a jedeme na dvojnásobné opotřebení pneumatik a dvojnásobnou spotřebu paliva. Takže vracíme se zpátky na souboj mezi Marcelem a Kafkou Rutrem. 9. a 10. pozice, také minimální rozestup 0,5 vteřiny. Tam se zatím nic dramatického neděje. No a tady to vypadá, jak kdyby si Máli vydobil trošku větší náskok v tom předchozím kole na Fíra. Natáhlo se nám to skoro na 0,7 vteřiny. Už jsme viděli, že ani neútočil v té první zatáčce číslo 1. Takže menší rekapitulace. První místo tedy stále Lohonza, druhý je Máli, kterého tady vidíme společně s Fírem na třetí pozici, za nimi Riley, dále Batman 5. pozice, 6. Morris, 7. Marty, 8. Neil Kodar, 9. Marcel, 10. Kafka Ruter těsně právě za Marcelem, 11. Kerberos, 12. David Richter neboli Sviňák, na kterého se dneska tedy úplně dvakrát štěstí neusmálo, 13. Kubín, 14. Petrs, 15. Gody, 16. Pejrák a 17. by měl být Patras, 18. byl Pepino, ale ten už v dnešním závodě nepokračuje. Takže 14 minut ještě před námi. Tady máme již zmiňovaného Sviňáka, na kterého se teda dneska rozhodně smůla nalepila dosti. Teďka se snaží aspoň dotáhnout Kerberose na 11. příčce. Rozestup je minimální, máme tam nějaké 0,3 vteřiny. Ale rozhodně to není ideální výchozí pozice na to, aby útočil na nějaké pěkné body do průběžného bodování All In Cupu. Takže zpátky na čele, 13 do dalšího kola a Fír nám dotahuje pomalu jistě, tak zase co si udělal ten trošičku rozestup v tom předchozím kole, který byl skoro na 0,7 vteřiny, tak už nám to zpátky zase dotáhle na 0,3 vteřiny. Je velmi blízko, ale okruh Zandvoort rozhodně není ideální pro to, aby se Fírovi podařilo jednoznačně a lehce předjet. Možná pro ty z vás, co se tady nebyli na začátku dnešního závodu, tak se ještě jednou pojďme podívat na to, jak vůbec vypadá okruh Zandvoort a můžete vidět i jednotlivé rozestupy mezi závodníky po okruhu. Udělat si tak zhruba představivost nebo představu optickou o tom, jak to na okruhu teďka aktuálně 12,5 minuty do konce závodu třetího závodu All In Cupu vypadá. Takže sledujeme záběr z kamery z předního nárazníku Fíra, stále druhé, třetí místo, absolutně nejtěsnější kontakt, jinak se nám ty rozestupy zhruba na těch ostatních pozicích
roztáhli. A podívejte se, jak je velmi blízko na cílové rovince Fear. Tak co, vyjde mu to už v útoku na cílové rovince na konci do záčky číslo 1. Fear to tam zkouší zanořit a vypadá to, že mu to vyšlo. Ani, ano, dámy a pánové, takže jediná zatáčka, kde se dalo prakticky předjet, tak to byla zatáčka číslo 1 a Fearovi to vyšlo. Fear jde na druhou pozici, což je samozřejmě dobrá zpráva pro něj, ale velmi špatná zpráva pro Lolohonzu, protože Lolohonza by potřeboval, aby Máli udržel Feara za sebou. Lohonza jede v poklidu stále na první pozici, náskok 3 vteřin už. No tak to byl velmi pěkný útok od Feara. Připomínám, že opravdu tady jediný útok možný je právě v té zatáčce číslo 1, kdy se to tam dá s určitou bezpečností zanořit do té zatáčky a spoléhat na to, že tam svého soupeře nenecháte předjet zpátky. Takže pojďme se ještě jednou podívat na ten parádní útok Feara. Tady byl hodně blízko na té cílové rovince, tady vidíte zadní spoiler Máliho na druhé pozici. Připravil si ten útok a i když se snažil Máli držet obranou stopu, tak přece jenom Fear byl natolik blízko, že to zanořil na vnitřek zatáčky. Ještě to vypadalo, že mu to Máli oplatí zpátky, ale bohužel už tu svou pozici neudržel. Takže to byl velmi pěkný útok. Od Feara, který se tedy posunul na druhou příčku. No a uvidíme, jestli se Máli mu podaří udržet tempo. Tady vidíte optický rozdíl mezi tedy první až třetí pozicí. Aktuálně tedy Lohonza náskok 2,5 vteřiny. A přicházíme 10 minut do konce prvního, teda do konce do dnešního závodu All-in Cupu, třetího už. Tak přicházíme na pozici 6 a 7 v souboji Martyho a Moriho. Mori by dneska potřeboval aspoň minimálně udržet tu šestou příčku. A Mori nám chybuje, mezi tím, co jsme si chviličku díky režii odskočili, tak Mori nám bohužel chybuje. Takže jsme to možná lehce zakřikli a Mori se propadává až na příčku 8 a ještě bude mít hodně těžké ubránit tu svoji příčku, protože za ním už je dvojice Marcel a Kafka Ruter. Takže buď to chybička nebo nějaký kontakt, nestačil jsem postřehnout při přepínání té kamery, co se tam událo. Ale Mori se tedy propadává bohužel. Za ním velmi těsně Marcel a Kafka Ruter. Také už se tam přibližuje již dneska smutný David Richter neboli Sviňák. No, tak tady se nám ta čtveřice krásně sjela. Zatím na čele závodu se nám ty rozestupy ustálily v té top trojce na 2 až 2 vteřiny a 1 vteřina mezi prvním a druhým a třetím místem. Takže sledujeme tuto čtveřici, která přijíždí do dalšího kola. Zde na Zandvoortu. No a tady se bojuje, David Richter stále snaží se zlepšit ty svoje pozice, které už několikrát dneska na Zandvoortu ztratil. Je velmi blízko Kafkovi, ale Kafka stále statečně brání tu svou 10. příčku. Podaří se mu předjet, najde ideální prostor na předjetí, nebo si počká zase na cílovou rovinku do zatáčky číslo 1, jako nám to předvedl Fear pár minuteček zpátky. Zkouší to zleva zprava, nakukuje na Kafku, ale nemá prostor. Úplně rozdílné stopy těchto dvou mužů. No a také je velmi blízko tady ta dvojice Mori a Marcel, tam je taky 5/10 vteřiny.
Kafka stále odolává tlaku Davida Richtera. A teď by tady mohla být ideální příležitost na předjetí po lehké chybičce Kafky Routera. A David Richter jde kupředu. Tady máme dvojici Batman a Riley, čtvrtá, pátá pozice, také rozdíl necelých 40 vteřiny. Lohonzovi se stále daří držet 6 minut a 30 vteřin do konce, náskok na Fíra 2,3 vteřiny. Máli na třetí pozici na Fíra ztrácí necelou jednu vteřinku, ale tady sledujeme tu dvojici za tou top trojkou a to je Riley a Batman tlačí na pilu, co to jde. Zkouší se zanořit do této zatáčky a vyšlo mu to bravurně. No tak to byl krásný útok od Batmana. A Riley se nestačil divit, co se teďka stalo, protože Batman to zanořil opravdu na té vůbec netypické zatáčce na předjetí. Možná to hodně překvapilo, ale Batmanovi to vyšlo. Takže pro Batmana krásná čtvrtá pozice dneska. Batmanovi to dneska opravdu jede. Ten jeho temný černý vůz BMW M3 GT2. Teďka bude mít výhodnější vnější stopu, která bude mít rychlejší stopu při výjezdu na cílovou rovinku. Tam nám se ukočíroval naštěstí ten vůz, možná teďka ztratí rychlost. Takže pojďme se podívat, jak to bude na cílové rovince, kde ta top speed možná bude vyznívat lépe pro Rileyho. Ne, nakonec to tedy Batman ukočíroval natolik, že i udržel rychlost. Zatáčce číslo 1. Takže my se můžeme v poklidu podívat na ten útok, který nám předvedl Batman. Podívejte se na to, úplně netypická zatáčka na předjíždění. Naznačí útok a zanoří to do zatáčky a dostane se před Rileyho. Velmi čisté předjetí jako z učebnice závodních mistrů. 4 minuty, 40 vteřin do konce třetího závodu All In Cupu. Máme tady třetí závodní den. Připomínám, All In Cup, nový styl závodní série, 5 dní, 5 závodů po sobě, žádný odpočinek, vždycky 21:00, každý den. Dneska už sledujeme třetí závod, ještě máme před sebou minimálně 2. Finále vyvrcholí závodem na Hockenheimringu, kde ten závod bude jako jediný na 40 minut. Riley to zkouší možná předšikanou zanořit před Batmana a ano, vychází mu to, uvidíme, jak to bude na výjezdové stopě, kdyby měl mít ideálnější, výhodnější stopu Batman. No tak tohle je výjezd po boboku, ale Riley mu to vyšlo, ano, 4 minuty do konce závodu, Batman se snaží opět zanořit do vnitřku zatáčky při výjezdu na cílovou rovinku, ale Riley mu to vyšlo. Takže posouvá se zpátky na čtvrtou příčku, kterou ztratil po Batmanovi. Tak, ještě si počkáme na dojezd do cílové rovinky, do zatáčky číslo 1. Tak, Riley brání vnitřní stopu. Vypadá to, že Fír nám lehce stahuje, už máme Fíra na hodnotě 1 vteřiny na první pozici, kterou drží stále Lolo Honza. 3 minuty 20 vteřin, pojďme se tedy podívat na Fíra, tady ho máme a máte tady i ten časový rozestup mezi prvním a druhým místem. Tak, teď jsem zvědav, co se Lolo Honzovi udává v hlavě. Podařilo se mu jednoznačně vyhrát kvalifikaci, systémem start cíl zatím vede závod, ale rozhodně nechcete za sebou vidět tak zkušeného závodníka, natož průběžně vedoucího muže, jakýmž je Miroslav Ároš neboli Fír, který sice nevyhrál kvalifikaci, nevyšla mu ta kvalifikace dneska úplně ideálně, ale dokázal se prokousat před Máliho, který teďka krouží na třetí pozici. A teď už ho máme tedy velmi blízko Lohonzovi, ale vypadá to, že Lohonza jede v poklidu. Drží to tempo, teďka se to zase natáhlo přes jednu vteřinu. Takže trojice, Lolo Honza, Fír a tam vzadu je Máli, 2 minuty 20 vteřin do konce. Měli bychom tedy ještě stihnout minimálně 2 kola, což je samozřejmě pro Fíra dobrá zpráva, který teďka na cílové rovince stále stahuje, nebo konečně zase stáhl
Už se to zhouplo pod jednu vteřinu. No, tak pojďme pomalu jistě tipovat. Vyhraje zase dneska systémem start cíl Honza, který zatím tedy stále vede, nebo ho psychickým nátlakem nakonec Fear pokoří. Bojuje se nám i na ostatních příčkách, tady stále Batman zkouší na Feara, teda na Feara, omlouvám se, na Rileyho. A Riley chybuje, dámy a pánové, tak to byla velká kolize s bariérou a Riley nezastavuje svůj vůz. Opět další kontakt s bariérou, můžeme se podívat na poškození jeho vozu, naštěstí nic se nestalo, jeho vůz není poškozen, má 100% výkon, ale nedaří se mu vrátit na okruh. Tak to byla chyba, která Rileyho katapultovala až na 7. příčku. No a tohle je tedy samozřejmě dobrá zpráva pro Batmana, který by si tedy měl uhájit 4. příčku dneska. A Riley se nám propadává startovním polem a propadl se až na pozici číslo 10. Tady ho máme. 46 vteřin do konce závodu, Honza stále drží ten náskok přes jednu vteřinu a tady nám útočí sviňák na pozici číslo 7, kterou drží dneska Marcel. Dneska Marcelovi to jede velmi pěkně. 7. pozice a uvidíme, jestli možná už v několikátém opětovném souboji s Davidem Richterem neboli sviňákem udrží tu svoji 7. příčku. Takže dá se říct, že máme před sebou poslední kolo. Fear nám opět zase lehce stáhnul, takže pojďme se tam podívat, protože za 5 vteřin nám ukončí časomíra řádnou dobu dnešního závodu, 3. závodu All In Cupu. Teď to právě nastalo, takže opravdu oficiálně potvrzeno, že tu máme poslední kolo. A kde se nám ještě tedy bojuje, tak to je první, druhá příčka, kterou aktuálně sledujeme. Dále se nám bojuje již zmiňovaná příčka 7-8, David Richter a Sviňák. A také Kerberos a Mori, 10. a 11. příčka, tam je rozdíl 5/10 vteřiny. Ale stále to vypadá, že by měl Honza udržet tu svoji první příčku, protože tam je náskok skoro pořád té 1 vteřiny a už se blížíme do posledních 2 zatáček. A je tu cílová rovinka a dámy a pánové, 3. závod All In Cupu končí opět vítězně pro Honzu, který včera zvítězil na Laguně Seca, do prvního závodu na Suzuku nenastoupil. Druhý dojíždí tedy Fear, který sice by dneska potřeboval zvítězit, ale jsou to pro něj cenné body. Na 3. příčce neboli na bedně tedy nakonec dojíždí Mali na cílovou rovinku, tedy na 4. pozici po usilovném boji s Rileym dojíždí také Batman a teď nevím, co se tam děje, ale mizí nám z pořadí z Mori. Mori nám v posledním kole opustil závod, takže nevím, jestli nějaké technické potíže. 5. by měl dojet, nebo dojel tedy Marty, nakonec 6. Neil Kodar, 7. Marcel, 8. Kafka Ruter, 9. David Richter, 10. Kubín a nikde tady nevidíme Moriho. Jo, vidíme tady Moriho. Tady vidíme Moriho. 12. příčka, takže nakonec tedy se omlouvám, byla tam nějaká mystifikace. Nevím, co se tam událo, jestli to byl nějaký chvilkový výpadek systému, anebo jestli tam byla ještě nakonec nějaká penalizace. Ale pro Moriho tedy bohužel dneska 12. místo, což samozřejmě se podepíše na jeho bodovém hodnocení a nejspíše se samozřejmě propadne na možná nějakou čtvrtou, pátou příčku v průběžném bodování. Nechme se překvapit, samozřejmě ještě to vůbec nic neznamená, protože máme před sebou 2 důležité závody, s tím, že ten nejtěžší nás čeká v samotném závěru na Hockenheimringu, kde ten závod bude na 40 minut. A my tady čekáme na oficiální potvrzení výsledků, které tady máme. Takže dámy a pánové, tady máte tedy oficiální výsledky dnešního závodu, vítězem tedy stejně tak jako včera na Laguně Seca Lol Honza systémem start cíl, kdy vyhrál kvalifikaci i odstartoval a dojel do cíle na prvním místě, 25 bodů pro něj, za ním tedy Fear nakonec na 2. příčce, pro Feara opět 3. závod a
opět zase třetí nejrychlejší kolo, takže dva bonusové body pro Fíra, což je samozřejmě pro ně dobrá zpráva. Třetí na bedně tedy Tomáš Máli, čtvrtý Batman, pátý Marty, šestý Neil Kodár, sedmý Marcel, osmý Kafka Router, devátý Sviňák, desátý Kubín, jedenáctý Kerberos a opravdu máme tady oficiálně potvrzeno, že Mori až na 12. pozici. Takže toto byly tedy oficiální výsledky našeho závodu třetího All-in Cupu. Tak a my si samozřejmě stejně tak jako včera spočteme průběžné bodování, tak aby jsme viděli, jak to bude vypadat před čtvrtým závodem, který nás čeká opět zítra ve 21.00. Takže já si tady najdu výsledky a dozapočteme si to do naší tabulky, takže mi dejte vteřinečku. Takže takto, takto, takto. Takže já doufám, že se vám stejně tak jako ten včerejší závod na Laguně a stejně tak jako první závod na Suzuce ten dnešní večer líbil. Rozhodně stále není nic rozhodnuto. Lonza sbírá body, i když nenastoupil do prvního závodu, tak sbírá statečně body a pomaličku jistě se přibližuje té top trojce. Tak, takže dneska jsme měli okruh Zandvoort. Tak, já si tady stáhnu jenom v rychlosti výsledky toho dnešního večera. Sim results. Tak, tak to si to tady zvětším. Zobrazit. Samozřejmě dávám to za chviličku na obrazovku, abyste dobře viděli. Tak, doufám, že to je tento výsledek. Takhle. Ne, tak to je Suzuka. Tak jsem se někde uklikl. Jo, tady už to vidím. Takže zobrazit. Sim results. Takto. Zobrazit výsledky. Race results. Jo, to je ono. Takže uložit. Takto dolů. Tak a už tady mám oficiální výsledky, černé na bílém. Takže takto. Race results. A dávám to na monitor. Riley mu praskla guma. Fakt jo. Aha, tak to jo. Tak, takže tady máme tady průběžné vedoucí muže v průběžném bodování. Vidíte tedy, že po dvou závodech odjel tedy, nebo vedl stále Fír. Dneska se nám to myslím, že hodně zamíchá, takže pojďme se tedy podívat společně na doplněný oficiální výsledku po třetím závodu na Zandvoortu. Takže dneska tedy zvítězil jednoznačně Lohonza. Druhé vítězství ve dvou závodech. Druhý tedy Fír, třetí Máli, čtvrtý Batman, pátý Marty, šestý Neil Kodár. Takže Neila máme na šesté pozici, sedmý je Marcel. Na sedmé pozici, překlik jsem se, na sedmé pozici máme Marcela, osmého máme Kafku, pro Kafku myslím, že dneska pěkné umístění. Kafka tedy osmý, devátý, bohužel pro něj tedy Sviňák a Sviňáka máme tady, už ho vidím. A to jsem říkal, že je devátá pozice, desátá pozice je Kubín v dnešním závodu. Jedenáctá pozice je Kerberos. Dvanáctá pozice je Mori. Takže pro Mori ho bohužel dneska ztráta. Viděli jsme, že tady po dvou závodech byl na druhé pozici. Musí ještě zamakat v těch dvou posledních závodech. Třináctý Riley. Riley ho máme na třinácté pozici. Čtrnáctý byl Peters. Se máme zde a poslední 15. bodovaná pozice byl Gody. A Godyho jsme ještě na bodech neměli, takže Godyho si tady dopíšeme. Gody 15. pozice.
Tak a nejrychlejší kolo byl opět Fear, takže Fear si aspoň uhájil body za nejrychlejší kolo a to je tedy 6 bodů a to je samozřejmě za 3 závody 6 bodů, desátá, takže takto a takto. Tak, updateneme. No a podívejte se, jak se nám to krásně zdramatizovalo. Balonku hoď Moriho přede mě? Proč? Tak, tady máme ještě nějaké informace o tom, že... Jo, ty zovindal. Aha. Dobře. Takže tady ještě máme úpravu výsledků. Takže Moriho dáme na... No počkej, to já neposunu, ale před tebe, že jo. Jo, ty jsi 11, jasně. Takže 12 a 11. Tak to updateneme a podívejte se, jak se nám to tady zdramatizovalo krásně. Máme před sebou tady ještě 2 závody a stále vedoucím už je tedy Fear, který teda navýšil svůj rozestup, protože máli s Morim ztratili, takže Fear navýšil i po tom nejrychlejším kole na 14 bodů. Má teda velmi dobrou výchozí pozici. Za ním tedy Lolohonza, který pokud bude pokračovat tímto stylem, který předvádí zatím po 2 odjetých závodech, připomínám, že tedy Lolohonza do prvního závodu nenastoupil, ale 2 ostatní závody jednoznačně vyhrál, tak 50 bodů. Třetí tedy Mali, 47 bodů a Mori se propadává na čtvrtou příčku 41 bodů. No ale i na těch ostatních pozicích je to krásně všechno vyrovnané a rozhodně není nic rozhodnuto. Připomínám, že absolutní vítěz získá trofej, z celého All In Cupu a potom top 10, která se umístí v top 10, tak získá 3 bonusové kódy na 500 virtuálních bodů do Race Roomu. Takže jde o opravdu každý bodíček. Jde opravdu každý bodíček. Takže já si to tady uložím, po streamu to samozřejmě doplním výsledky na Discord. Takže pánové, já vám moc krát děkuji za super závod. No a nás ještě dneska čeká